Ahoj, vítejte na mém YouTube kanále. Pokud máte Hondu CBF 500 roční 4 až 8 a chcete si namontovat ukazatel zařazené rychlosti GPRO nebo GPRO, tak toto video se vám možná bude hodit. Firma Hyotech vyrobila pro tuto motorku manuál, takže uvidíme krok za krokem, jak se nám to povede. Jenom pro úplnou informaci dodávám, že montuji GPX H02 a GPRO X a firmware C16. Jako první se odmontujeme sedačku. Tady nalezneme dva šrouby. Já už jsem si je vymontoval, takže vyndáme sedačku. Tady. A tohle nás bude zajímat. Doporučuji vzít třeba petrolej a tohleto očistit. Já už to mám očištěné, protože tady jak je řetěz, tak všechen ten bordel lítá semhle. A je to opravdu hodně špinavý a lepkavý, opravdu hodně. Jako první nás zajímá senzor rychlosti. Tento konektor si protáhneme tímhle krkem nahoru. Tak, povedlo se. Tento černý třípolový konektor je senzor rychlosti. My ho zapojíme s touto samicí a samcem. Tohle byl trošku souboj, chcete aspoň dva šroubováky zasunout. S jedním se to dělá opravdu těžko, takže konektory máme rozdělaný. Určitě se vyplatí to trochu oživit elektrokontakt spray, který vlastně obnovuje ty kontakty, zamezuje oxidaci a tak. A teď to propojíme s tímhletím GPRO konektorem. Takže tady z toho černého kontaktu sundáme tuhletu část. Dáme ji tady na tu bílou, aby ten zámeček padnul semhle. Zamáčkneme. Tak, zámek drží. Takže konektor nemůže vypadnout. Spojíme tyhle dvě části do sebe a tady zase zapadne zámek semhle. Další částí je připojení ke snímači otáček. Je to tenhle ten modrý konektor a žlutý drát. K němu potřebujeme připojit tenhle ten zeleno-černý drát. Buď k tomu využijeme klasickou čokoládu, anebo tady od výrobce máme připravenou spojku. Tohle umístíme do žlutého drátu, zacvakneme pojistku. Sem umístíme zelený drát, zkrátíme. Vložíme. A tady máme takovou spojku, která nám ty oba dva dráty prořízne. Kombinovaný kleště. A zacvakneme. Tohle všechno zase zpátky schováme. Je třeba si s tím fakt trošku pohrát, aby opravdu všechny ty kontakty, ty konektory byly schovaný. Vypadá to jednoduše, ale fakt se té gumě teda nechce. Už je prostě tvarovaná. Tak tady máme samotnou jednotku toho GPRO, který vlastně napojíme tady a musíme to dovést někam dopředu. Takže si povolíme nádrž, uvidíme, kudy se tam dá dostat. Sundáme si druhý kryt. Tady určitě máme nějaké ty hadičky. Nádrž nemusíme sundovat celou. Nám stačí, když se nám tady uvolní cesta, aby jsme mohli s tou kabeláží pokračovat dál. Zkusíme pokračovat, kopírovat tu kabeláž, co vede motorkou. Když se nadzvede nádrž, tak se dá tady pokračovat po cestě vlastně té kabeláže, co vede standardně motorkou.
Takže teď to máme protažený až semhle a teď budu vlastně kopírovat, aby jsem vyjel tadyhle po těch kabelech. Tady si napojíme GiPro. Mírné zklamání od firmy GiPro. Protože to tam prostě nejde nasadit, ačkoliv to mám orientovaný správně. Už jsem na to přišel, celý vtip je v tom, samozřejmě ty piny se tam jakoby hýbají. Když se to dává standardně do sebe, tak to prostě nejde. Tahle část se musí zvednout nahoru a pak zasunout. Pak už to jde. Takže zvedám nahoru a je to tam. A dál ho vyvedu semhle na řídítka. Zatím jsem to nikde nesforkoval páskama, které jsou k tomu dodaný. Zdrhovací pásky. GiPro k tomu dodává tyhle ty malý hubený pásky. Asi by taky stačily, já jsem se radši vzal svoje větší. Další někde tadyhle. Možná ještě tady ten ohyb. Je dobře, že se nádrž nemusela sundovat celá, protože samozřejmě se musí odpojit hadice. Takže jsem kopíroval tuhletu linku, ono tam není pořádně vidět, já tam s kamerou asi nejedu. Prostě když půjdete tady podle té linii a dáte si pozor, aby to nikde nebylo skřípnutý, tak je to v pořádku. Tady jsem narazil už na svazek drátů, takže škoda, že to nejde zvednout. Tak, tady už se ho chytnu a ještě si zkontroluju tu cestu pohmatem, aby se mi nikde nekřížila a aby ten drát nebyl natažený, aby byl prostě volný. Nesmí být v tahu. Jsem se znova ujistil, že ten kabel, že prostě nikde není skřípy, že ho ta nádrž neskřípla, to je důležitý. Nádrž máme na svém místě. Tak. A co se týče umístění přímo toho ukazatele, toho GiPra, tak tadyhle firma Halitech doporučuje, tady na tom obrázku, že se dává většinou sem se přilepí držák. Na GiPro ukazatel tak je až nesmyslně drahý, takže dá se najít alternativa, můžete dát třeba na řídítka. Nevýhoda je, že potom on se nedá utáhnout z druhé strany, takže jsem sem přidal hrazdičku, aby se měl vlastně přístup na šrouby z druhé strany. Že původně jsem myslel, že bude držák tadyhle, ale já se tam prostě k němu nedostanu, aby se mohl potom utáhnout z druhé strany. Takže dáme si držák na GiPro na tu hrazdu, dovedeme k němu zbytek té kabeláže a pak budeme pokračovat dál. Spoj přímo toho ukazatele s tou ostatní kabeláží možná není od věci si to taky tam posichrovat tím kontaktolem, protože přeci jenom počasí vlhkost udělá svoje, takže tímhletím tomu hodně prodloužíme životnost. Omotáme to elektrikářskou páskou, takže v podstatě jakoby zamezíme pronikání té vlhkosti k tomu těm spojům. Tady to táhneme tady po té kabeláži. Zatím to nesforukuju ničím, nestahuju. Uvidím, jak mi to dopadne tady. Tak držák na GiPro máme teda nainstalovaný na té hrazdě. Kabeláž. Tady tudy, tady tím pořadníkem pro kabely a tady. Takže je tady pěkně vůle, takže se nemůže stát při zatáčení, že by se něco stalo. Zkouška volnosti té kabeláže tady při zatáčení, takhle nějak by vám to potom mělo dopadnout, ta situace, prostě ten kabel je volný a nijak nepřekáží. Vyzkoušíme, jestli všechny kabely jsou v pořádku zapojené, takže vezmeme klíč, dáme ho do zapolování. GiPro by mělo počítat od 6 do 1 dolů a potom blikat L. Ano. Zkusíme zahýbat s kolem, nejdřív zadní. Ano. Zkusíme přední.
Tak, relogovalo to na zadní kolo, to znamená, že tachometr je řízený ze zadního kola. Provedu poslední zkoušku a to je RPM signál, to znamená, že tohle písmeno L, který tam bliká, pokud nastartuju, tak by mělo blikat několik sekund rychleji. To znamená, že potom je všechno v pořádku. Jo, takže všechno je v pořádku. Pokračujeme další fází, víme, že GoPro je správně zapojeno, že signál rychlosti je v pořádku, signál otáček řídel je taky v pořádku, takže jednotka je připravena na učení. Máte možnosti buď si dát motorku na hlavní stojan, nebo na ty zvědáky, jak vidíte na fotce, anebo s tím vyjet na silnici. Výrobce s tím počítal, takže během toho učení, než se dostanete na nějakou, dejme tomu, prázdnější silnici bez provozu, tak můžete kdykoliv zastavit, podřadit a ta jednotka s tím počítá. Jdeme na to. Motor máme zařátej, tak jdeme na věc. Nastaveno, při neutrálu svítí ten neutrální znak. Viděli jste, že na konci, když jsme nastavili 6, tak se tam potom objevilo to písmeno O, to znamená, že ten proces byl dokončený. Když teď zapnu znovu klíček do zaplování, tak by to mělo počítat naopak od 1 do 6. Je to tak. Pokud by jsem to měl nějak shrnout, tak zapojení, instalace, učení té jednotky GoPro je to jednoduchý, intuitivní, výrobce k tomu dal dobrý manuál. Myslím, že tak do hodinky budete mít hotovo. Jestli vám tohleto video nějakým způsobem pomohlo, já jsem rád. Díky za sledování a zase někdy příště.